Bratislavě. Od mikrofonu se vám hlásí Robert Záruba a Petr Vichnar. Dnes nás čeká první kolo světového turnaje, zápas mezi Slovenskem a Norskem. Pro tyhle hráče bude zásadní využít rychlost tak, aby se jim protihráči nedostali na tělo. Stojí proti velmi agresivnímu týmu, který se své soupeře snaží zastrašit hrubou silou. Dnes můžeme očekávat velký počet velkých konfliktů. Máme tu uhazování. Obral soupeře o puk. Tým Slovenska si drží puk. Nasadil svižnou ránu. A tady je Ladislav Naď. Střela zastavena před rukou. Pálí z voleje. Posílá puk dál. Skóruje první gól zápasu. 1-0. To byla tak rychle vypálená rána, že gólman měl velmi málo času na nějakou reakci. Pěkný gól. Bude se vhazovat. Hazování vyhrává slovenské mužstvo. Puk si bere Ruska. Těžce to schytal. A puk má Norska. Brankář drží puk moc dlouho. Sudí dává signál pro hazování. Vrací se za svou branku. Střílí puk na bránu. Slováci se zmocňují puku. Střílí! Tým Norska se dostává ke kotouči. Hráči se sjíždějí na vhazování. Vhazování pro Lindströma. Stojí sám před brankou. Rozhodčí bude dotčovat. Je vyloučen. Zahákování. Podívejte se na záznam a uvidíte jednoznačně, co se stalo. Všimněte si té hole. Slovenska má před sebou svou první přesilovou hru. Mají ve svých řadách pár dobrých střelců, stačí udržovat jednoduchou taktiku. Mířit na branku ve chvíli, kde mají v útočném pásmu hodně mužů. O, zvoní tyč! Golman drží kotouč. Připravují se na vazování. Posílá puk rychle dál. Perfektní práce a jeho tým je tím pádem stále ve vedení. Akce opět začíná. Slováci opět vyhráli buly. Cílí puk na bránu. Obrana blokuje střelu před rakou. A tady je Ladislav Naď. Posílá dělosku. Rozhodčí je připraven hodit puk. Hazování vyhrává Slovensko. Tým Slovenska jede s pukem. Střílí puk z místa před rankou. Pálí. Slovensko má puk. Tým Slovenska má za sebou svou první přesilovku, ale bohužel se jí nepodařilo patřičně využít. Bastian se nahodil puk. Vystřelil z voleje. 2-1. Dává prudkou střelu. Brankáři se tak v první třetině podařilo udržet tým ve vedení o gól. 2-1. Tým Norska získá papu. Předvádí tvrdou střelu. Úder bokem.
střílí na bránu. A kotouč má Norska. Neustál to. Rychle vystřelil puk. Neprošlo to, zblokovat zcela. Tým Slovenska sbírá kotouč. Střílí dělovkou z místa vedle brány. Jsme připraveni na vazování. Skóruje a vyrovnává na 1-1. Někteří hráči někdy dlouho míří a hrají si s pukem, ale tenhle se prostě pořádně opře do hokejky a vypálí jako těla. Tým Slovenska v závěru první třetiny vyrovnává. Nepochybně si jim nechtělo prohrát první 20 minut, takže pořádně přitlačili a máme vyrovnáno. A zase to vykryl. Fair. Pálí na bránu. A je to gól. Jeho střely zápěstím jsou přesné a rychlé. Natáhne, vypálí a puk letí z hole rychle jako blesk. A přesně tam, kam střelec chce. Krátce před přestávkou tu máme rychlou akci a jeden z týmů jde do vedení. Jejich soupeř teď bude mít všetně o čem přemýšlet. Střílí! Klaxon právě oznámil konec první třetiny a skóre je 2-1. Je na čase zahájit další třetinu tohoto utkání. Podívejme se do středu kluziště, kde se bude vhazovat. 1-1. Střílí! A blokuje střelu. Perfektní práce. Slováci se brali puk. Zastavil přihrávku. Rychlo palba z bodu pro vhazování. Zachycení přihrávky. A bere puk do středního pásma. Pokažená kombinace. A tohle je zakázané uvolnění. Puk bude za chvíli ve hře. Jeden na jednoho. Rychlá střela. Střílí ze všech sil. Tým Norska je u puku. 2-1. Střelil puk. Obránce zastavil střelu. Tvrdě střílí z přihrávky. Offside, Norsko. Co říkáš na tohle hráče? Není to zlé, jedna střela, jeden gól. Uvidíme, jestli se mu podaří dotáhnout to na dvě střely a dva góly. Možné to je. Hazování vyhrává Slovensko. A puk má Norska za brankou. Přerušuje kombinaci soupeře. Celý puk. Puk ale zastaven díky dobré práci Norska. Střílí puk na bránu. Tuhle střelu také chytí. Další střela. Zachytává střelu. Střílí puk na bránu. Střílí puk na bránu. Kolem branky. Neskutečná střela. Pálí z voleje. A tady je Ladislav Naď. Střela zápěstí. Opět zapsat. Další zákrok. Výteční obránci se dokáží postarat o hru ve vlastní třetině a jednoho takového skvělého obránce máme před sebou.
Dává celému zápasu šťávu, neustále zásobuje útočníky přihrávkami a vsadil bych se, že by neváhal ani vrhnout se do útoku. Puk získává Slovenska. Tvrdě střílí z přihrávky. Puk přijel přes čáru a to je zakázané uvolnění. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Rychlá střela. Kotou získává Norska. 2-1. Střílí gól. Další zákrok. Brankář podržel puk. Bude se vhazovat. Cílí puk na bránu. Tým Slovenska má kotouč. Rozhodčí ponechává výhodu. Bude vyloučen za krosček. Tým Slovenska má před sebou další přesilovku. Tu první promrhali, tak jsem zvědavý, jestli to teď dopadne lépe. Tým Slovenska má kotouč. Kotouč má Norska. Tým Slovenska má puk pod kontrolou. Vystřelil puk. Druhá třetina skončila. Stav po 40 minutách hry je nerozhodný po dvou gólech. O dnešní vítězi se rozhodne v posledních 20 minutách. Je to poslední třetina a za malou chvíli se bude vhazovat. A máme tu vhazování. Kotouče za čarou a rozhodčí ukazuje icing. Sudí dává signál pro vhazování. Slováci opět vyhráli buly. Bastiansen vyhazuje puk. Tým Slovenska má teď za sebou dvě neúspěšné přesilovky. Bastiansen se zmocňuje puku. Puk ve středním pásmu přebírá soupeř. Střílí puk na bránu. Nač se vrhá po volném puku. 1-1. Rychle pálí. Další pokus. Střílí puk na bránu. Hráči se sjíždějí na vhazování. Dostávají se do postavení mimo hru. Připravují se na vazování. Jeden na jednoho. A tady je Ladislav Naď. Akce opět začíná.
Hazování vyhrává slovenské mužstvo. Vystihl přihrávku. Vystřelil. Lindström. Rozhodčí bude vylučovat. Je vyloučen za nedovolené bránění. Hazování vyhrává Slovensko. Přes střed. Vypálil dělovku. Opět chytá. A tohle taky chytil. Je volný. Střílí puk z místa před rankou. Tým Norska si bere kotouč. Stojí sám před rankou. Střílí puk na bránu. Pálí z voleje. Vrací se za svou branku. Norska trefil tyčku. Tvrdě střílí z přihrávky. Pálí backendem. A málem bylo po zápasu. Skvělá práce brankáře udržela skóre vyrovnané. Rozhodčí je připraven hodit puk. A kotou zůstává na holi Lindströma. Za brankou. Nasadil svižnou ránu. Na puk se vrhá Lešky. Jeden na jednoho. Střílí puk na bránu. Jeden na jednoho. Rychlá střela zprava. Tým Norska se zmocňuje kotouče. Je volný. Posílá puk dál. Skóruje. Utkání se blíží ke konci, ale podařilo se jim ještě dostat se do vedení. A její soupeř je teď v obtížné situaci. Bude muset hodně rychle něco vymyslet. Střílí puk na bránu a střela je zastavena. Golman drží kotouč. Tým Slovenska se dnes velmi dobře ovládá, Petře. Nenechává se vlákat do situací, kde by dostal trest a vyplácí se mu to. Máš pravdu, Roberte. Vyhýbat se trestné lavici je klíčové, když chceš utkání dosáhnout úspěchu. Puku se zmocňuje Norska. Vší silou udeřil do puku. Dva na jednoho. Tým Norska posílá na hřiště o jednoho hráče do pole navíc. Takže hop nebo trop. Do té prázdné branky se snadno trefuje, ale zřejmě jim to stojí za riziko. Jeden na jednoho. Vypálil dělovku z místa před brankou. Trefil se přesně a skóruje. Slovenska jednoznačně kontroluje dnešní zápas. Jedině velké selhání v posledních minutách by mohlo způsobit, že by tenhle zápas prohráli. Tým Norska prohrává o dva góly a rozhoduje se tedy odvolat brankáře. Teď se musí snažit držet puk a bez ustání vyvíjet tlak na soupeřovou obranu. Doufejme, že jim k tomu ten jeden útočník navíc pomůže.